Good morning. I thank Mabel for the questions, opening questions, and I wish you a good morning. Teď pár minut uděláme takový krásný ceremoniál, jak říkal Mabel, spojený s křtem knihy, která vyšla v nakladatelství Maitreya. For a few minutes we will dedicate to a ceremony, as Mabel said. It will be the christening of the book that was published by Vitale. Tímto vám představuji moc rád Jardu Pruška, našeho šéfa nakladatelství. I am very pleased to introduce Jarda Prušek to you, the director of the publishing house. A poprosím ho o pár slov. And I will ask him for a few words. Už si to nepustím z ruky. I will not let go. Dobrý den, bych vás chtěl přivítat. Good morning, I also would like to welcome you. V našem nakladatelství už se stalo takovou hezkou tradicí, In our publishing house it has been a nice tradition, že při příležitosti návštěv speciálně zahraničních lektorů u nás v Praze a u nás v domě Maitreya, especially when we have foreign visitors in our publishing house or in Maitreya. Vydáme při této příležitosti i jeho knihu. We take the occasion to publish this visitor's book. To se nám podařilo i v tomto případě. And we managed to do that also in this case. I když to mělo jedno takový větší specifikum. Although there was a certain specific about it. V podstatě jsme nezřejmě, ale určitě v našem mladém nakladatelství udělali časový rekord. We achieved a time record in our young publishing house. Že tato kniha byla přeložena a vydána během několika málo týdnů. That the whole book was translated and published within a few weeks. Jsem ale přesvědčen, že to vůbec nic neubralo na kvalitě této knížky. I'm convinced that the quality of the book did not suffer for that. My už máme u nás v nakladatelství prostě takové pravidlo, že každá kniha si najde svůj čas, kdy má vyjít. We have a rule in our publishing house saying that each book finds its own time when it is supposed to be published. A skutečně máme knížky, které jsme se rozhodli vydat a je to rok, 2, 3, které se připravují, překládají a připravují do tisku a stále ještě nejsou na světě. And really we now have books that have been being prepared for publishing for 2-3 years and they still haven't been gone out. I'm not surprised. To mě nepřekvapuje. Tato kniha prostě vyšla opravdu během pár týdnů. And this book came out within a few weeks. Já jsem se s touto problematikou v podstatě seznámil poprvé při korekturách této knížky, myslím s problematikou, které se věnuje Mabel. I met this subject that Mabel teaches for the first time when I was doing corrections of the translation for this book. A myslím, co mě nejvíc překvapilo na obsahu této knížky, je opravdu její jednoduchost a srozumitelnost. And what I was most surprised about was the easiness and simplicity of the book. O tom, že to je jednoduché, srozumitelné a že vyšla v pravou dobu, svědčí ještě jeden fakt. It is easy and understandable and it came out at the right moment, which is proved by one fact. Já jsem dostal v pátek, tento pátek vlastně na stůl prvních 700 kusů této knihy. This Friday I got the first 700 pieces of this book on my table at work. A dneska jsem ve skladu zjistil, že mám posledních 50 kusů. And today I found that in the storage there is only 50 pieces left. Ne, že by byly všechny prodány, ale nabídl jsem je našim distributorům, kteří si odebírají od jiných knih třeba 30, 50 do 100 kusů. It's not that they are all sold by now, but I offered them to our other distributors who usually only take maybe some 30 pieces of other books. A je zajímavé, že v tomto případě po jenom s krátkou recenzí, kterou předkládám distributorům, si každý vzal po 200. It's interesting that in this case, with only a very short review that I give them, each took about 200 pieces. Takže jsem přesvědčen už tímto krásným rozjezdem, že se ta knížka zařadí mezi naše nejprodávanější a nejúspěšnější knihy.
So by this beautiful beginning, I'm convinced that this book will become one of our best sellers of all times. Já jsem trošku dlouhý, říkal jsem si, nebudu moc dlouho zdržovat tady, ale trochu jsem se rozpovídal, ale ještě jednu věc potřebuju říct. I don't want to keep much of your time, but there's one more thing that I would like to say. Nám se hodně, když říkám nám, tak vlastně spolutvůrcem této knihy byl i Sumito. When I use plural in saying we, Sumito was also a co-creator of this book. Nám se velice líbila grafika originálu knihy. We really liked the graphics of the original book. Proto jsme nevymýšleli něco nového, něco vlastního. V podstatě jsme tuto grafiku převzali. We didn't try to invent anything new, anything of our own. We just took over the graphics. Takže to z této knihy prostě tvoří takový opravdu hezký produkt našeho nakladatelství. That's another thing that makes this book a beautiful product of our publishing company. Teď bych rád ještě požádal Mabel, kdyby nám mohla říct několik slov jenom k této knize speciálně. I would like to ask Mabel to say a few words about this specific book. I have one. Well, the first thing I would like to let you know, I'm not a writer. První, co bych vám tady chtěla říct, je to, že nejsem spisovatelka. Remember, I'm an accountant. Pamatujte, jsem účetní. The reason I wrote this first book a důvod, proč jsem napsala tuto první knihu, was because I started sharing the information on the radio for the Spanish community in Los Angeles. Byl ten, že jsem začala tyto informace sdílet se španělskou komunitou v rádiovém vysílání v Los Angeles. And people would call and said, Mabel, when can we read more of what you are telling us? A lidé mi volali a říkali, Mabel, my bychom si chtěli přečíst trochu víc o tom, co nám vyprávíš. And at that time there wasn't anything, not even in English, or any other language written about oponopono. V té době ještě neexistovalo vůbec nic, co by bylo napsáno v angličtině nebo v jakémkoliv jiném jazyce o oponopono. So this was written in I don't know how many months when I had time. Takže tu knihu jsem psala v průběhu nevím kolika měsíců, prostě kdykoliv jsem na to měla čas. When I couldn't sleep, kind of at 3, 4 in the morning. Když jsem nemohla spát někdy ve 3, ve 4 ráno. And it really came from my heart. A skutečně to vychází z mého srdce. This is my own story. Je to můj vlastní příběh. Share it through stories, through fables, through my own story. Vyprávím tam svoje vlastní příběhy, pohádky. And in the beginning, when people would tell me how much my book would help them, a na začátku mi lidé říkali, jak moc jim moje kniha pomohla. I would look at them and I said, really? A já jsem se na ně podívala a řekla jsem, vážně? But with the years, I'm grateful. I'm grateful because I get so many testimonies. Ale za ta léta jsem prostě už jen vděčná, protože opravdu dostávám spoustu svědectví. And this book is opening so many doors. A tato kniha otevírá mnoha dveře. For me and others. Jak pro mě, tak pro ostatní. Because a lot of people get it more clear even after they take the training. Protože spoustě lidem se ještě vyjasní další věci, přestože třeba se zúčastnili semináře. Or they come to the training because they read the book. A nebo naopak přijdou na seminář, protože si přečetli knihu. And we know the effect of more people cleaning. A víme, jaký účinek to má, čím více lidí čistí. We all benefit. Všichni z toho máme prospěch. So I'm grateful for your trust. Takže jsem vděčná za vaši důvěru, for your hard work, za vaši píli, your willingness to do it in such a short time, a za ochotu dělat to všechno za tak krátkou dobu. And definitely the cleaning works. A rozhodně čištění funguje. This is a proof. Toto je důkaz. Ho'oponopono, sometimes we see miracles. V Ho'oponopono někdy vidíme i zázraky. And we don't see more miracles because we are busy with our expectation. A pokud nevidíme zázraky, tak lpíme na očekávání. Because the miracles are always there, we just don't see them. Protože zázraky jsou vždycky na blízku, my je jenom nevidíme. So, thank you. Takže děkuji. Thank you. Děkuji vám.
Já mám takovou řeč připravenou. Thank you. I had a speech prepared. A teď jenom chci říct děkuji. And all I want to say now is thank you. Thank you. Thank you. No a konečně tedy ten akt vlastně toho křtu. My od začátku vlastně, co křtíme takto knihy, tak jsme zabrali křtění, nebo ty křty jako tekutinou, neřekli šampaňským nebo tak, ale zvolili jsme. And now the christening itself, from the beginning that we started doing these ceremonies, we have discarded the thought of christening books with liquids, let alone alcohol. A myslím si, že je daleko příhodnější křtít knihy ne tekutinou, ale něčím příjemnějším, a my jsme zvolili květní lístky, květin, které právě kvetou v té době. And we think it is much more appropriate to instead of liquid using the petals of flowers that are in bloom at this particular time. A je zajímavé, že vlastně teď jsem si uvědomil, že právě vychází třetí kniha v tomto období, v dubnu, a po třetí už křtíme knihu